Model Archangel je výsledkem spolupráce pana Chada Losbanose. To jméno není úplně neznámý, já myslím, že kdysi něco dělali pro Becker. Je to zajímavý nůž. Rukojeť je dělaná pro maximální ergonomii. 4 výřezy, které zaručují pohodlný úchop pro jakoukoliv velikost ruky a dobrou kontrolu nad nožem i při použití síly. Čepel typu Trailing Point, západoazijská čepel, zahnutá, to skoro až asasinská. Přemýšlím vůbec, který zavíráky takovouhle čepel. Různý ty nože typu Persian, ale ne úplně přesně takovou. Je zde dvojky. Kovová kostra. Podle popisu má být použitý k loveckým účelům na ryby a zvěř, což by ta čepel, si myslím, na to je ideální. Hlavně na ty ryby, ale i na stahování kůží menší zvěře. Já jsem ho pro ten asasinský vzhled spíš typoval na sebeobranej nebo bojový nůž, ale je tam uvedený právě ty lovecký mírový účely. No, mírový. Vůči lidem, vůči zvířatům ne.